Spoštovani gospodje, prijazno pozdravljeni. Drahé dámy, vážení pánové, vítejte. V veliko veselje mi je, da vas danes lahko pozdraviva na odprtju slikarsko-fotografsko-kiparske razstave, ki je v naše slovenske Konjice pripotovala iz prijateljskega mesta Hranice iz Češke. Je mi velkým potěšením vás tu dnes takto pozdravit při příležitosti otevření malířsko-fotograficko-sochařské výstavy, která do našich slovenských Konic přicestovala z přátelského města Hranice. Dovolite nama, da v naši sredini najprej toplo pozdraviva župana občine Slovenske Konjice, gospoda Mirana Gorinčka. Dovolte nám, srdečně přivítali starosta města Slovenských Konic, pan Miran Gorinček. Članico občinskega sveta mesta Hranice in predsednico nadzornega odbora mesta Hranice, gospod Linko Pokrivovo. Vodjo oddelka za izobraževanje in socialne zadeve mesta Hranice, gospoda Vojteha Bušino. Sociální záležitosti a školství. Bravo, ravnatelja gimnazije Hranice in pobudnika današnje razstave, gospoda Radovana Langerja. Gimnazija Hranic a vlastně i otce myšlenky celé dnešní výstavy pana Radovana Langera. 5 prijateljev iz mesta Hranice, ki so se udeležili današnje razstave, ter vse vas, spoštovani gostje, ki ste se nam danes pridružili. 5 přátel Hranic, které se účastní dnešní výstavy, také vás všechny, kteří jste přišli nás podpořit svojí přítomností. Češko-slovensko prijateljstvo je nadgradnja prijateljskega sodelovanja s slovaškim mestom Hlohovec. Trikotnik Slovenske Konjice Hlohovec-Hranice se je tako na pobudo mesta Hlohovec zaključil tukaj pri nas v Slovenskih Konjicah. Na martinovanju 10. novembra 2012 sta županja Radka Ondrijašova in naš župan Miran Gorinšek podpisala sporazum o sodelovanju med partnerskega mestoma Hranice Češka in Slovenske Konjice Slovenija. S podpisom takrat sta tako obljubila, da bosta mesti razvijali medsebojno sodelovanje, si nudili pomoč pri razvoju sodelovanja med gospodarskimi organizacijami obeh prijateljskih mest, ter posebno pozornost namenili tudi vzpostavitvi prijateljskih odnosov in sodelovanja med šolami, mladino in otroki. Československé přátelství je jistým smyslem pokračování přátelské spolupráce se slovenským městem Hlohovec. Trojlístek Slovenské Konice, Hlovol, Hlohovec a Hranice vznikl pozváním na slovenských Konic městem Hlohovec a zakončuje se právě tady. Na martinovaniu 10. listopadu 2012 podepsali paní starostka Radka Ondrijášová a pan starosta Miran Gorinček dohodu o spolupráci mezi partnerskými městy Hranice a Slovenské Konice. Tímto podpisem obě strany souhlasily, že budou rozvíjet vzájemnou spolupráci a vzájemně se podporovat v otázkách hospodářství a rozvoje. Zvláštní pozornost potom věnují i přátelským vztahům a spolupráci mezi školami, mladými a dětmi. In kot vidite, je sodelovanje do danes obrodilo že mnoge sadove. Učenci pevskega zbora in godalne zasedbe Kantabile iz Hranic so nastopili na naznanitvi Trgatve 2013. V marcu 2014 so otroci iz osnovne šole Drahotuše iz Hranic v okviru projekta Comenius obiskali osnovno šolo pod Goro. Delegacije naših mest se redno srečujejo v prijateljskem Hlohovcu. Obenem pa se znotraj tega mednarodnega prijateljskega trikotnika tkejo vezi med posamezniki, ki pa niso zapisane v nobenem uradnem zapisniku, temveč v srcih ljudi, ki jih doživljajo. Lepo je imeti prijatelje po svetu. Do spolupráce rodila už spoustu ovoce. Členové sboru Cantabile z Hranic vystupovali na naší akci otevření vinobraní v roce 2013. Vytvořili nová přátelství s ostatními a v březnu 2014 se žáci základní hranické školy Drahotuše účastnili projektu Comenius a navštívili školu pod Gorou. Delegace našich měst se pravidelně setkávání v přátelském Hrohovci.
Zároveň také ale vznikají vazby, které se nikam nedají zapsat a ani je slovy vyjádřit, a to jsou přátelství a vzpomínky. Je hezké mít se kam vrátit. In ker je glasba jezik, ki ga govorimo čisto vsi, ne glede na narodnost, si bomo sedaj privoščili dozo glasbenega razvajanja. Prisluhnili bomo Mozartovi Figarovi svadbi, ki jo verjetno poznamo čisto vsi, in med nas jo bosta prinesli flautistki Ana Retuznik in Urška Kokol, učenki 6. razreda glasbene šole Slovenske Konjice, njuna mentorica pa je Sandrin Zemljak. A protože je hudba jazyk, kterým hovoříme všichni, nezávisle na tom, odkud přicházíme, dopřejeme si teď jednu hudební lahůdku. Na programu přichází Mozartova Figarova svatba. Žákyně 6. ročníku umělecké školy Slovenské Konjice Anna Retuzník a Urška Kokol si připravili skladbu na flétnu pod vedením Sandrin Zemljak. leži na Moravskem, na vzhodu Češke. Skozi mesto teče reka Bečva in tam živi skoraj 20.000 duš. Hranice ne ponujajo samo pestrega mestnega življenja, temveč tudi mir in tišino v bližnjih termah ter slikovite razglede na manjše kraje in vasi, vodne in vetrne mline ter kapelice. Podobe iz teh krajev danes med nas prinaša slikarsko-fotografsko-kiparska razstava 5 ustvarjalcev, ki živijo in ustvarjajo v Hranicah. Hranice in Slovenske Konjice, torej poleg prijateljstva s Hlohovcem in prijaznih ljudi, povezuje tudi slikovita narava in nepozabni razgledi ter neizmerna ljubezen do umetnosti. Še enega univerzalnega jezika, ki ga govorimo vsi ljudje, ne glede na to, iz katerega dela zemeljske oble prihajamo. Město Hranice leží na Moravě na východním dílu České republiky. Městem protéká řeka Bečva a je domovem nejméně 2000 obyvatel. Hranice nabízí pestrý kulturní život města, stejně tak jako klid a mír, který nabízí nedaleké lázně, stejně tak mírné vyhlídky na menší vesničky, mlýny, kapličky v okolí a tak dále.
Duch tohoto všeho dnes můžeme vidět v této výtvarno fotograficko-sochařské výstavě 5 umělců, kteří žijí a tvoří hranici. Hranice a Slovenské Konice, kromě přátelství s Hlovcem a všech dobrých lidí, tedy vážou nezapomenutelné výhledy a nekonečná láska k umění. Ještě jednoho univerzálního jazyka, který hovoří všichni lidé, odkudkoliv přichází. Pa nama dovolite, da na tem mestu k besedi povabiva župana naše občine, gospoda Mirana Gorinčka. Dovolte nám, abychom teď pozvali k nám pana starostu Mirana Gorinčka, aby řekl pár slov. Spoštovane gospe in gospodje, dragi prijatelji iz mesta Hranice. Vážení hosté, dámy a pánové, vážení hosté z města Hranice. Za današnje prijeten večer in prijetno počutje tukaj v Slovenskih Konicah je bilo o razlogih že kar nekaj stvari povedanega. Proč jsme se dneska sešli právě tady? O tom už bylo něco předtím řečeno. Vendar mislim, da je prav, da posebej omenim tudi vlogo gospoda Petra Voznice, ki je bil v tistem času, ko so se sklepale vezi prijateljstva med Slovenskimi Konicami in Hranicami, veleposlanik Češke republike v Sloveniji. A pak si myslím, že je velmi důležité, abychom zmínili jméno pana Petry Voznice, což je ambasador České republiky, který se v tomto svazku Hranice a Slovenské Konice velmi angažoval. V bistvu je on zelo na široko odprl vrata, da se lahko vsi ljudje dobre volje nasmeje in povežejo med sabo. On byl takovým stvůrcem myšlenky a takovým mostem, aby lidé se mohli trošičku nasmát a otevřít svoje srdce a ta komunikace mohla být uskutečněna. Prepričan sem, da je to ta pot, ki smo jo mi ubrali, da povežemo osnovne šole, da povežemo kulturna društva, to je prava pot, da gradimo Evropo miru, Evropo brez meja. A právě si myslím, že ta cesta, kterou jsme my vybrali, vytvořit pěknou komunikaci mezi školami a mezi dětmi a mezi studenty a mladými, je ta pravá cesta k tomu, aby jsme otevřeli pěkné vztahy s Evropou a vztahy vůbec přátelskými mezi státy. In glede na to, da imamo danes med nami tudi sekretarko Združenja Češko-slovenskega prijateljstva, Vladimiro. Díky tomu, že máme tady tajnici sekretářku Združení Československého přátelství, mě. Gospoda Jožeta Žlavsa. A pana Jožeta Žlavsa, jako prezidenta. Verjamem, da bo to sodelovanje se samo še širilo in razvijalo. Tak věřím, že naše spolupráce a vůbec dobré vztahy budou se šířit. Nocoj bi se rad posebej zahvalil gospodu Radetu Langerju in njegovi ekipi, ki je pripravila to razstavo. V bistvu je on dal pobudo in potem poskrbel vse do realizacije do današnjega večera. Dneska bych chtěl zvláště poděkovat panu Langerovi, který byl myšlenkou, otcem myšlenky vůbec, aby tato krásná výstava mohla vzniknout. A od začátku do konce ji vlastně dokázal realizovat. Hvala lepa še enkrat, vsem želim prijetni večer in verjamem, da bomo po tem uradnem delu še kakšno besedico rekli, ki bo v zadnju. Děkuji moc krát, přeji příjemný večer a doufám, že po skončení téhle výstavy, nebo spíš prvního pohodu na výstavu se setkáme někde tam nazadu a můžeme si v klidu o tom povídat. In veselim se našega naslednjega snidenja tukaj v Hranicah, približno čez mesec. A doufám, že a těším se na naše následné setkání v Hranicích minulé asi za měsíc. Lep večer sem V besedi povabili še gospo Lenko Koprivovo, članico občinskega sveta mesta Hranice in predsednico nadzornega odbora mesta Hranice. Děkujeme za vaše slova. Teď zveme ještě zastupitelku města Hranice paní Lenku Kopřivovou, aby promluvila vás.
Já děkuji za krásné slova, které tady už padly. Chtěla bych vás, milé dámy a milí pánové, vlastně přivítat na této výstavě. Zelo vám se chvála za to, jak jste lepo hovorili tutaj. In tudi jaz bi se vás zelo rada dobrodošli na naše razstavi. Myslím si, že je to opravdu taková ta třešínka na dortu naší spolupráce. Myslím, že to je taká češňa na torty našeho sodelování. Naše spolupráce, která byla velice dobře započatá již v roce 2013 a myslím si, že by měla dále pokračovat v takovýchhle šlapějích, aby jsme ji ještě více rozvíjeli a ještě více se věnovali jak kultuře, sportu i dalším činnostem, které vlastně máme v našem městě a vy ve vašem také. Já si myslím, že to je taká češňa na torty, tega medsebojnega sodelovanja, ki smo začeli 2012 in upam, da bomo še nadaljevali pa gradili naprej, če se tudi tiče za šport, za šolstvo in tako naprej. Chci poděkovat Radkovi a umělcům, kteří vlastně tady vystavují a prezentují tvorbu hranických umělců. Chtěla bych se tu zachválit gospodu Radku za všem tudi umětníkom, kteří sodelují na razstavi. A chci vás také pozdravit od našeho pana starosty a pana místostarosty města Hranic a vlastně všech občanů, protože jsme jen a jen rádi, že máme krásné partnerské město Slovenské Konjice. Хочемо вас tudi toplo pozdraviti našega župana in podžupana in seveda tudi vseh prebivalcev Hranic, ker smo zelo veseli, da smo ustvarili takové posredovanje. A děkuji samozřejmě vám, pane župane, za to, že jsme mohli realizovat tuto výstavu tady u vás a těším se na další spolupráci. In hvala tudi vám, gospod Gorinček, za lepo sodelovanje in za možnost tu narediti takové razstave. In naprej še hvala lepa. Hvala. V našem domu kulture lahko občudovali vse do 26. oktobra, vključuje dela 5 avtorjev, ki živijo in ustvarjajo v Hranicah in okolici. Jerzy Hastik je tudi danes z nami, Radovan Langer prav tako in Karel Konečni se predstavljajo s svojimi slikarskimi deli, Milan Kaštovski je fotograf in Marek Ludmila kipar. Pa bomo sedaj zaprosili za nekaj besed o sami razstavi Radovana Langerja, kot rečeno ravnatelja gimnazije v Hranicah, slikarja in pobudnika današnje razstave, za nekaj besed o njej, preden jo tako zares odpremo. Výstava Burdan moci v našem domu kultury obdivovat do 26. října. Obsahuje dílo 5 autorů žijících a tvořících v okolí Hranic. Jsou to Jiří Hastik, Radovan Langer, Karel Konečný, kteří se představí s díly malířskými, Milan Kaštovský je fotograf, Marek Ludmila je poté sochař. Ještě předtím, než jsem pozval pana Radovana Langera, ředitele Hranického gymnázia, poprosím o několik slov o samotné výstavě. Chci zmínit, že právě pan Radovan je otcem myšlenky výstavy a také jeden z malířů, proto nám toho nejspíš bude moci říct nejvíc právě on. Vážený pane starosto, dámy a pánové, i já vám přeji pěkný podvečer. Cený gospod župan in drahý gospody in drahé dámy, lep večer vám želím. Chtěl bych, tady zaznělo, že mám mít v uvozovkách duchovním otcem této výstavy, tak bych chtěl představit i
uvozovkách duchovní matku této výstavy, a to je Tjaša Kangler. Aha, tuhle jsou zvedeli ene besede, da on je od oče ideje té razstave, ampak če jaz sem oče, potem moram povedati, da tu imamo mamo te razstave in to je Tjaša Kangler. Výstavu, kterou dnes právě zahajujeme, je velká škoda, že to nestihli včera, protože Česká republika měla slavila včera státní svátek. Današnja razstava bi morala biti včera odprta, ker včera smo imeli naš državni praznik. A proto jsme i v rámci této výstavy pro vás připravili jako poděkování za naše výtvarníky malé občerstvení, takže po zahájení této výstavy vás jejich jménem pozvu k pohoštění. In v imenu praznovanja naše države vás potem vabim na lepo pogostitev, ki smo pripravili pa pripravili iz Češke. K samotné výstavě já jsem nesmírně rád, že se podařila realizovat a že jsme ji dotáhli do úspěšného konce. Če se gre za razstavo, jaz sem zelo vesel, da nam uspelo jo realizirati in jo lepo dopeljati do konca. A jak už tady také zaznělo, samozřejmě umění nepotřebuje žádný překlad. In tudi to, kaj se tu že povedalo, umetnost ne rabi nobenega jezika. A i z tohoto důvodu si myslím, že toto je jako první krok ve spolupráci mezi výtvarníky jak z hranic, tak budoucí spolupráce s výtvarníky ze slovenských Konic. Zato si myslím, da to je taki početek sodelovanja med umetniki z hranic, tudi med umetniki slovenských Konic. A my bychom mě i z tohoto místa rádi pozvali na příští rok právě k nám do Hranic. In malá reklama. Povabimo vás s veseljem na naslednje leto do našich hranic. Takže doufám, že i zde nějaká místní skupina se dá dohromady. In upam, da kakšna mestna tule občinská skupina lidí, navdušenců se mogoče skup spravi, pa? A ve spolupráci s námi je potom za rok přivítáme v Hranici. A v sodelovanju s námi jich drugo leto upam, da jich bomo videli v Hranicah. Abych nemusel představovat jednotlivé autory, dlouhým úvodem, proto jsme pro vás připravili i tento výstavní leták, který je k dispozici tady vlevo a o těch autorech se dočtete vevnitř. Da ne bi rabil posamezno predstavljati vsakega autora, smo za vas pripravili taki letak ali v bistvu taki program, ki si lahko tule ogledate, tam smo ga pripravili na mesto. A jinak si myslím, že vždycky za autory hovoří jejich práce. In si myslím, da na mesto autorov govori njegovo delo. A z mého pohledu bylo dosti slov. In z mojega pogleda je bilo dovolj besed. A já vám přeji pěkný kulturní zážitek. In jaz vam želim lepo kulturno doživetje. Než ještě skončím, tak bych chtěl znovu a si nejvíce poděkovat panu starostovi Gorinčekovi. Prej, ko bom končal, bi se zelo rád zahvalil še enkrat gospodu Gorinčku. A našemu městu Hranice za to, že jsme tuto výstavu zde mohli uskutečnit. In našemu mestu Hranice za to, ker smo lahko potem sploh naredili to razstavo. Děkuji za Hvala lepa. Torej, spoštovani, kaj dodati? Prijateljskemu sodelovanju nocoj odpiramo vrata tudi na kulturnem področju in torej se spodobi, da pokličemo očeta razstave. Mamo bomo malce kasneje. Ještě jednou, drazí vážení, my jsme chtěli ještě jednou zavolat na naše imaginární pódium pana Langera. Spoštovani gospod Langer, najlepša vam hvala za vaš trud, za vašo dobro voljo, za vztrajnost. Verjamem, da se bo kulturno sodelovanje nadaljevalo. V znak zahvale pa vam podarjamo grafiko našega domačega umetnika, ki je nocoj z nami, gospod Arpad Šalomon. Najbrž ste ga že spoznali. Za vaši spolupráci, za vaši schopnost a výdrž. A také za to, že jste se tak hodně snažili za vaši dobrou vůli. A na důkaz toho, na naši důkaz dobré vůle vám darujeme naši grafiku, který nakreslil náš přímo umělec.
In ta grafika je letošnje delo ob 850-letnici naše Božičke Kartuzije. Izvolite, najlepša hvala. Při příležitosti výročí 850. Je tam ta grafika navržena. Pa še nekaj, kar ste že poskusili v Gledi Zlatega. A ještě něco, co jste už vyzkoušeli ve sklepě Zlatého Gříče? To si boste pač lahko doma malce postregli z vodom. Najlepša hvala. To je to, Ja, in da bo tako, kot je običajno doma, ko ima mama zadnjo besedo, bomo sedaj tudi uradno odprli tole nocojšnjo razstavo. Vabiva vas k njenemu ogledu, odprta bo, kot rečeno, vse tja do 26. oktobra in še enkrat prijazno povabilo k prijetnemu druženju s pogostitvijo z našimi gosti. Za vas smo pripravili nekaj domačega peciva in pokušino čeških ter slovenskih grozdno-hmeljarskih tekočin. Želiva vam prijetno druženje, veliko umetniških užitkov in lep večer še naprej. Tak, jak jsem řekli, maminka má vždycky pravdu. Takže maminka zakončí také tu náš dnešní proslov, tedy drazí hosté. Tímto považuji naši dnešní výstavu za otevřenou. Zveme vás k její prohlídce, otevřena bude 26. října. Srdečně vás také zveme k malému pouštění s našimi hosty. Je pro vás připraveno něco z domácího cukroví a samozřejmě jak české, tak slovinské hroznově chmelové pochoutky. Přejeme vám příjemnou zábavu a hlavně mnoho příjemných chvil strávených v dobré umělecké společnosti.